Když jsme tady jeli tou krajinou, tak jsme si vlastně všimli z nich stromořadí. To znamená, to tady taky není úplně jednoduchý udržet stromy, které by přežily různé výzvy dnešní krajiny. No to rozhodně, my jsme jeli po Knížecí aleji. Ta Knížecí alej už dosluhuje, je to kaštanová alej, unikátní a velmi vzácná, nicméně ty stromy už jsou za zenitem své životnosti, bohužel nám odcházejí. Tak jsme se rozhodli ji nahradit, nahradili jsme to lípama, bohužel klimatické podmínky, oteplení a sucho, které tady je velmi výrazné, tak nám sem dotáhli škůdce z Balkánu, mezi ně patří drvopleň, drvopleň obecní, drvopleň hrušňový a ten nám začal likvidovat lípy a některé ovocné stromy, které jsme vysadili ve městě, takže teď se snažíme to nahrazovat, zvolili jsme dubletní a teďka podsazujeme ty výpadky dubem, který sice je náročný na založení v suším období, nicméně, když se ujme, tak pak už si s tím poradí a doufejme, že bude bojovat a že zase přenese ten efekt, že prakticky stromovýma výsadbama se dá bojovat také proti suchu, takže je to jeden z prvků, který teďka hledáme, jak zabojovat s tím suchem, které nás tady trápí.